generál Ludvík Svoboda a vláda se rozhodli, že tady přespiju, jo, se ubytuju, ale jelikož fronta pokračovala strašně moc rychle k Brnu, tak část vlády už byla ubytovaná v Brně a generál Svoboda se svým pobočníkem, generálem Bočkem, se tady ubytovali v Bánerově mlýně a bylo to 7. května. Když jsem sem přijela tehdy, tak jsem méně se všímala okolí, než jsem byla zvědavá a prostě v očekávání takovým, až se objeví tatínek a kde se vlastně s ním sejdeme. Dobrý den. Masařík, já jsem manžel Bánerové vnučky. Jo, no tak to jsem ráda, to mě těší. Tady uprostřed zahrady byl takový jako altán, jako chodníček a zakončený posezením a to bylo všechno v růžích kolem dokola. Ona válka nebyla jen to slavnostní přivítání s květinama a mávání a objímání se na ulici těch vojáčků, co sem přišli, ale měla i pozadí trošku jiné a to bylo poněkud tragičtější. A to podbarvovalo mnohé. Já když vidím fotografii tatínka, vedle něho stojí generál Boček, tak si vzpomínám, že měli trochu podobné nějaké asi zážitky, protože generál Boček se sem vracel a manželka byla v době Heydrichiády popravena. Popraven byl jeho tchán a tchyně a přijel jsem a nevěděl, kde má syna. Takže ti lidi se vraceli, ti vojáci, kteří bojovali tam někde a vraceli se a nevěděli vlastně, koho tady najdou ze svých blízkých a jak je hledat, kde je hledat a tak dále. My jsme byli na Večbánicích, poslední dobu jsme se skrývali v rodině Černých a my jsme byli tak trošku pod ochranou partizánské skupiny doktora Hybeše, takže tito partizáni potom, když Džbanice byly osvobozeny, tak nás sem doprovodili a dovezli, nechtěli si to nechat ujít. Nakonec, i když jsme se tak dlouho neviděli a i když tatínek poslal právě prostřednictví té partizánské skupiny dopis, že když se setkáme a tak dále, tak tam píše, představují si tě. Takže on odešel, když mě bylo 14 let z domu a mě bylo 20. Takže já jsem byla výrostek takový ještě, školačka a vrátil se a já jsem byla už dospělá a tou válkou ještě dospělejší, než normálně 20letý člověk bývá. Takže, ale přesto, takže to setkání bylo očekávání, ale necítila jsem a myslím, že nikdo z nás necítil, že jsme byli tak dlouho vzdáleni, i když jsme každý prožili. Tatínek měl jiný život, my jsme měli jiný život. My jsme poprvé vlastně vyšli, tak říkají, na světlo Boží, protože do té doby 3,5 roku, téměř 4 roky jsme se skrývali a já říkám, to bylo takové dobrovolná samovazba, která nám zachránila život a přes všechny ty nepříjemnosti, které sebou nesla, tak obdivují ty lidi, kteří nám zachrání. No podivím, prakticky vstoupil do historie tehdejšího Československa tím, že generál Svoboda jako ministr národní obrany první v republice vyhlásil ukončení druhé světové války. 8. května generál Svoboda v ranních hodinách vystoupil
na náměstí, kde se shromáždil veškeré obyvatelstvo Podivína. Tatínek vždycky říkal, že nenávidí, a říkal to veřejně, že co nenávidí nejvíc na světě, je válka. Že nikdy nechtěl být vojákem jako mladík a přesto osud ho postavil do dvou světových válek. A že zejména v té druhé světové válce, přestože velel úspěšně bojujícím jednotkám a zařazený mezi úspěšně bojující ještě širší sovětské jednotky, takže potkal a musel a viděl příliš mnoho mrtvých, příliš mnoho lidské tragedie, příliš mnoho těch, kteří ztratili údy, kteří měli vyhřezla z vnitřnosti vyhaslé oči. A že válka je to nejhorší, co může lidstvo mít a že je nedůstojné lidstvo, aby válkou řešili. A říkal, válka je řezničina, není důstojná lidí lidského rodu. A vzkaz je, myslím, takový největší, že aby potomci bojovali tu největší a nejslavnější bitvu, kterou mohou probojovat, je válka za mír a za přátelství mezi národy.